Takže vítám vás u dnešního jarního podcastu. Já jsem David Jelínek a dnešním hostem je paní magistra Lucie Lucká. Vítejte. Dobrý den. Dobrý den ještě jednou. Tak jakou jste měla cestu dneska k nám? Byla překvapivá, protože na Hradčanský opravujou metro. Aha. Už zase? Nejede. Tam byla nějaká cedule, pán mě odtamtať vyhnal, ať si to přečtu, já jsem se tím nechtěla zdržovat, tak jsem místo toho, co bych trvala na tom, že pojedu metrem, sedla jsem na jedničku na Hradčanský, dojela jsem dolů do Holešovic, tam jsem si sedla, ne do Holešovic, jak se to tam jmenuje, Holešovice asi, tam jsem si sedla na Cčko a přijela jsem sem, byla jsem tady přesně podle toho, jak je to napsaný v mobilu, když si to hledám na iPadu, úplně přesně všechno jelo, takže ve 45 jsem byla tady. Bohužel jste mě odchytil, já bych si byla bývala, ještě došla pro kafe. Když budete chtít během, můžeme přinést. Stačí potom. Trefila jste senzačně, takže navigační moje schopnosti psané byly v pořádku. Úplně, já jsem si říkala schválně, dělala jsem to přesně, jak jste to napsal. Jo, do prvního patra, potom kousí, pak se otočit, pak jít rovně a východ, doprava, T-Mobile. Tak skvělý. Začal bych už o vašem pracovním životě. Ano. První otázka je všeobecná. Ano. Kde jste studovala? V Praze jsem studovala na Filozofické fakultě. A vlastně tím jsme odpověděli na obě dvě otázky, což bylo vlastně kde a v jakém městě, což je v Praze. Jo. Jaký rok to byl? Jaký rok? Počkejte, to už je tak dávno. Já jsem maturitu dělala v roce 1963. To je brďo. To jsem maturovala, to mě bylo 17 let, protože my jsme chodili ještě na takzvanou střední všeobecně vzdělávací školu, žádný gymnázia neexistovaly tehdy, takže jsme prochodili jsme 8letku a potom 3 roky střední školy, takže maturita byla v 17 a pak jsem rok šla do takzvané praxe, to se tehdy tak jako nosilo, že je dobrý mít nějakou praxi a pak jsem se hlásila teda na tu filozofickou fakultu. Tak to jo. V 17 jsem maturovala už, jo? No. Tak to by mě zajímalo, co by dělali studenti dneska. To nevím, ale fakt je, že jsme byli poslední ročník, který maturoval takhle, protože pak už byly 12letky, tak pak už se maturovalo, myslím v 19, protože byla 9. třída a pak 4 roky střední školy. No. My jsme byli takový strašný rychlokvašky, nás teda vykopli hrozně brzo. Maturovali jsme tehdy, myslím, ve svazáckých krojích, jestli se nemejlím. No prostě tak, jak to bylo v 63. roce. No. Tehdy ještě režim vlastně tomu... A to už bylo dobrý v 60. letech. Jako předtím to bylo ještě mnohem horší. To se taky pamatuju. K tomu zabrousíme později. Ano. Tak potom po té škole, vlastně po té fakultě, začala jste hned dělat ten obor, co děláte teď, tu psychologii, nebo jste začala... Ale vůbec ne, to já jsem studovala úplně něco jiného, než dělám dneska. Já se tak dočítám, že je to hrozně v pořádku, když člověk během svého života změní profesi, tak já jsem teda dobrý příklad, já jsem ji změnila jsem ji úplně, takže z toho, že jsem studovala tehdy jazyky, tak jsem se potom později dala teda na, já nechci říct psychologii, já jsem nestudovala nikdy psychologii, ale na psychoterapii. Psychoterapie to je taková ještě jiná věc, než je psychologie a ještě úplně jiná věc, než je třeba psychiatrie. A vrátím se kousek zpátky, jste říkala, že jste studovala jazyky. Tak dneska mluvíte plynule anglicky a ještě nějaký jiný jazyk ovládáte? Anglicky nemluvím plynule, vůbec ne. Tak kde bych se to byla bývala tehdy naučila, že žádný Erasmy nebyly nic. Já jsem sice byla několikrát, myslím 2krát nebo 3krát v Anglii v létě. Jsem tam měla hlídat děti, to je taková au pair brigáda.
to bylo hrozně legrační, protože vy to asi nevíte, ale tehdy, když chtěl člověk vyjet, tak... Žádal o nějaký povolení, že? Výjezdní doložku. Žádal o výjezdní doložku a to bylo hrozný martýrium, jo. To nebyla žádná sranda. Ale já jsem tuhle mluvila pro paměť národa, tak já se budu opakovat zase, ale víte, člověk musel nějak sebrat všechnu svoji, já nevím, integritu do hrsti a říct si, že když něco chce, takže si zatím musí jít. Tak já jsem to dělala tak, protože jsem si nebyla jistá, že bych dostala a vůbec k té výjezdní doložce, když jste ji chtěl, jste musel předložit zvací dopis, že ten Angličan, nebo tam, kam jste chtěl jet, se postará o vás, bude vám hradit veškeré výlohy, když onemocníte, že to bude na jeho triko, protože banka nám dala všem každému $5, to tak na 2 zmrzliny, že jo? A s tím jsme vyrazili teda do té ciziny. Tak já jsem to dělala tak, že jsem dělala nějaký dopisy od nějakých lidí z Velké Británie, že jsem si do té obálky, která mě přišla, kterou jsem opatrně tedy rozlepila, vložila takzvaný zvací dopis, který jsem si napsala já o sobě, ale jménem někoho v té Británii, takže takhle jsem se vždycky v létě dostala jako au pair do Anglie. Policajti byli tak blbí a tak debilní, že vůbec na to nepřišli. A nebo byli hodní, já nevím, ale prostě mě to prošlo. Já si myslím, že tehdy asi těch policistů moc anglicky neumělo, spíš všichni rusky nebo německy. Přesně na to jsem spoléhala, že jim bude stačit, že je to obálka z Velké Británie, byl tam anglický text. Kdyby tam někdo uměl anglicky, tak by poznal, že to psal, že to není anglicky, ale čenglicky, že to je českou angličtinou. Já jsem tehdy moc neuměla, že jo. Když jsem se teda snažila anglicky učit a měla jsem jí na té střední škole, jsme byli anglická třída. No tak jsem to prostě takhle... Jak jste se dostala do té Anglie? Letěla jste letadlem nebo vlakem? Samozřejmě, jak letět. Prostě hezky jsme jeli autobusem a kanál jsme přeplouvali lodí, takže do té Anglie... Trajektem nějakým? No jasně. Byl to ještě parník, nebo... To já technicky nerozlišuju ty povozy, to je jedno. Prostě to jelo po té vodě, bylo tam spousta lidí. Já jsem byla samozřejmě hrozně ráda, že jedu, byla jsem napjatá, těšila jsem se, ale trvalo to asi 2,5 dne všechno. Dneska už je to tak nepředstavitelný, že byste do Anglie vlastně se dostávali. Dneska jste tam, já nevím, za 2 hodiny. Že jo. Jsme letěli vlastně společností leteckou, tak jsme letěli 2 hodinu a půl vlastně, že nějak tak to bylo. No, paráda. Tak se nemůžu vzpomenout, odkud jsme to jeli, z Ostende, z Belgie, nebo odkud jsme to jeli, už nevím, ale nebylo to z Francie, z Calais. Jsem chtěl se ptát, jestli to nebylo z Calais. Ne, nebylo to z Calais, určitě ne. Takže ještě bezpečnější cesta možná. Myslím, že nejkratší byla. Jo, takhle. Po té psychoterapii... Ano, pardon. Dobrý. Tam se dostaneme, vy jste říkala, že vlastně nejdřív tu fakultu, tu jazykovku, pak tu... No ne, jazykovka to bylo něco jiného, to byla jazyková škola, kam většina dětí se uchylovala, když se nedostali na svůj kýžený obor nebo školu, tak šli do jazykovky, kde se intenzivně učili jazyk, ale to ne, já jsem dělala brigádu jinde, já jsem nebyla v té jazykovce a pak jsem studovala teda ty jazyky, a pak jsem, na fakultu. Tak, vaše vlastně, když jste začala tu psychoterapii, říkám to dobře, tak když jste ji začala, tak jste rovnou šla už jakože, musela jste mít nějakou praxi, nebo jste šla rovnou už nevím, jestli jste dělala nějakou ordinaci už? Ne. K tomu byla strašně dlouhá cesta. To mezi tím jsem se ještě vdala, měla jsem 2 děti a protože to, čím jsem se živila, to bylo tlumočení. Vlastně nebylo možné provozovat s 2 dětma, prostě to nešlo. Mimo jiný taky proto, že tam, kde jsme bydleli, nebyl telefon a nešel tam zavést.
jak teda říkali technici. No. Prostě nejbližší budka byla asi 300 metrů, byla většině rozbitá, bylo tam s prominutím furt nachcáno, v nejlepším případě teda, takže nebo byla rozbitá, že tam jste hodil 25 a ono to nefungovalo, takže to není vůbec nic k smíchu, Davide. Když máte 2 děti, jedno onemocní, potřebujete zavolat pomoc, tak jste na suchu, že jo? Tak když to teda vrátím zpátky. První práce úplně, co jste měla, tak to byla... Tlumočení. Tlumočila jsem se věnovala tlumočení. Tehdy byl ještě 25, jste říkala? 25? No, 25. Tak to už si nepamatuju. No, ještě tak... desetníky. No, to si nemůžete pamatovat. To byl takový velký kovový plíšek. Haléře. Já si pamatuju vlastně haléře už, že to bylo 1, 2, 5, 10, 20 a pak už 50, ta koruna. No. Ono byly taky 3 koruny ještě. To si pamatuju strašně dobře, protože když jsem na některý ze svých výjezdů, ještě v době studia, když jsem jela do Německa, tedy do západního Německa, že jo, do východního by mě to ani nenapadlo, tak a to bylo taky takovým způsobem, jakože to si nepodáte žádost o vízum a nejedete, jo, to byl nějaký, já už nevím, nějaký jako zájezd mladých studentů nebo nějaká taková blbost z té naší fakulty, tak to si pamatuju, že jsme tam jeli a všichni jsme si připravili, pokud možno co nejvíc těch kovových 3 korun, protože v těch německých automatech se platilo markou, ale ta marka měla asi stejnou váhu a stejný rozměr jako ta 3 koruna. Takže my jsme tam byli živi z toho, že jednak jsme tam viděli automaty poprvé v životě, že tam hodíte nějaký kov a vypadne vám bageta nebo Coca-Cola. No tak z toho jsme tam byli živi. Jo, a potom pak jsme tam měli nějaký známý taky a potom taky, co bylo dobrý v tom Německu západním, že my jsme tam kradli knihy. My jsme chodili, já jsem tam byla s takovýma intelektuálama z té vysoké školy a chodili jsme do knihkupectví a oni tam byli takový důvěřiví. My jsme si tam nakradli knih, to byste nevěřil. Tak já normálně nekradu, jo. Já jsem poctivý člověk, ale můj tatínek mi říkal, že v Německu ať klidně kradu, protože to je tak nepatrná součást válečných reparací. Ano. Můj otec přežil holokaust, takže asi ví, o čem mluvil, že jo, věděl teda. A tak jsme si tam prostě nakupovali knihy. Teda ne nakupovali, nakradli. A než jsme se báli a když jsme zjistili, že to prochází, tak jsme si tam nakradli spoustu knih. No jo, jenomže potom, když jsme přejížděli vlakem hranice, tak jsme se zase příšerně báli, že nám ty knihy objevějí, že nás prostě chytějí a co nám udělají, že jo, protože jako mít doma knihu, kterou jste chtěl mít a moci ji číst. Ještě z Německé spolkové republiky, že to bylo? No tak a v angličtině, nebo kluci kradli v němčině, no to prostě jako ten strach, víte, který si tam člověk vezl z toho takzvaného socialismu úžasného, to bylo opravdu do dneška něco nezapomenutelného. Mě, když se někdo zeptal, co já si představuju pod pojmem svoboda, tak já jsem si vždycky řekla, no to by byla taková věc, že bych na nočním stolku měla tu knihu, kterou chci číst a nebála bych se, že když tam někdo přijde, takže mě udá, že to čtu, nějaká šťára nebo já nevím. No. Abyste nevynášela státní tajemství, že jo, taky. No ne státní, já jsem četla zakázanou, teda ne oficiálně, ale prostě to byly takový protisocialistické knihy samozřejmě všechno, že jo. Tak a to byla jedna věc a pak jsem si říkala to cestování, že člověk by mohl cestovat aspoň třeba tak jako za první republiky, že jste si ušetřil peníze a mohl jste vyjet, kam jste chtěl. No. Tak to byla pro mě představa svobody. Pamatujete si ještě nějakou první dovolenou, třeba mimo Českou republiku, jakože dovolenou vyloženě už vy a třeba manžel, že jste jeli do Chorvatska a museli jste mít naplánovaný, kde zastavit třeba? Nebo doklady, vlastně ty výjezdní doložky byly taky, jestli jste museli mít i dokládat nějaký ty peníze, kolik utratíte, kolik si berete s sebou? Tak za prvé, můj manžel by se mnou na dovolenou k moři nikdy nejel, protože to nenávidí, nebo těžko by to snášel. Možná by to pro mě z lásky udělal, ale nežádala jsem to po něm. Ale jednou, když jsme měli dceru 3letou a
ona měla takový blbej exém, jo. Tak jsme si řekli, že bychom teda to moře zkusili. Tak jsme si podali žádost o výjezdní doložku, jakože chceme jet s dítětem k moři, že má exém. Tak já jsem tu výjezdní doložku, myslím, dostala nebo nedostala, to je jedno, ale prostě se stalo, že mýho muže si pozval ministr vnitra a řekl mu, že dá okamžitě výjezdní doložku jemu i celý jeho rodině, ale s tou podmínkou, že on se už nevrátí, že ho nepustí zpátky. Jejda. Tak to, když přišel domů a řekl mi, tak jsme si řekli, no tak my jsme nikdy emigrovat nechtěli, rozumíte? Takže to v žádném případě, že to nepadá v úvahu, že to nebudeme riskovat, protože se stalo našim kamarádům, že byli tak jako víceméně nuceně vystěhovaní. Pustit republiku. No tak třeba když Jirka Palas nesehnal půl roku žádnou práci a byl vlastně příživník, nenechali ho ani mejt nádobí v Alkronu, nic, nikde, tak se rozhodli, že půjdou na švédskou ambasádu a požádají, aby je přijali do Švédska jako emigranty, což Švédsko udělalo, takže žijou ve Švédsku. Takže, říkala jste, že jste vdaná. Jak dlouho už jste vdaná? Myslím, že 48 let. Tak kdybych takovou odpověď zmínil ve vašem podání, tak bych možná nepřežil konec tohoto podcastu. Jak to? Myslím, že to by byla poslední začátek věty, kterou bych řekl. A počkejte, co ti myslíte? No, víte, jako moje žena je taková, jakože, jo, ty myslíš, jo, ty to nevíš. Já naštěstí mám prstínek a z druhé strany je napsáno přesně, kdy to bylo. Já to vím přesně, když jsem se vdálila. Já se radši vždycky podívám. Já si to pamatuju. Pamatujete si svatbu? Pamatuju, no. Jo, a platili tehdy třeba vaši rodiče nebo vy? Financování z vaší strany nebo? Tak to se nepamatuju. A byla jste v bílých šatech? Jak jsem mohla být v bílých šatech, když jsem byla těhotná a bylo to na mě vidět. Měla jsem červený šaty. Moc hezký teda, takový kytičkovaný. Kde jste měli svatbu? Kde? Ano. No to už neexistuje. My jsme měli svatbu na Národním výboru v Praze 7. To byly takový nízký dřevěný baráčky. Teď tam stojí nějaký, koukala jsem, nějaký obchodní centrum nebo něco, já nevím, jak se to jmenuje. Nevím, byla jsem tam tuhle, zapomněla jsem to. To nevadí. Museli jste žádat o svazek manželství tehdy? Žádat? No, že byste se chtěla s někým vlastně vdát, jestli jste musela vyloženě zažádat na výboru, že si chcete... To si vůbec nepamatuju, to mě bylo nějak všechno jedno. To ne, to tam jste šel a řekl, že tadyhle jsou 2 občanky, 2 rodní listy. Jak takže jako dnes. No. Nějakou svatební cestu měli jste? No to jsme měli svatební cestu. Ta byla dost hrozná. Jeli jsme na Slovensko, protože můj muž tam měl nějaký koncerty nebo něco za takovýma kamarádama slovenskýma a jeli jsme, jmenovalo se to, říkalo se tomu Brnčálka. Je to v Tatrách, nevím, jestli Brnčálova chata, nebo prostě Brnčálka se tomu říkalo. Jo? Náhodou jsem tam byla loni znovu, když jsem byla v Tatrách a vůbec jsem to místo nepoznala, protože když jsme tam byli my, tak já teda mám pocit, že byl duben, ale protože jsme měli svatbu v dubnu, ale tam byl sníh, tam bylo sněhu, že jste nic jiného neviděl. A když jsem tam byla loni v září, tak jsem zjistila s úžasem, že tam je jezírko nebo jezero vedle té chalupy. Ta chalupa je přestavěná. To jsem vůbec nepoznala, kdyby mi někdo řekl, že tohle je ta Brnčálka, na který já jsem zoufale trpěla. To bych vůbec nepoznala. Já jsem tam trpěla zaprvé proto, že mě bylo strašně špatně z toho těhotenství, ale hrozně. A byl mráz, byl zákaz vycházení, byl strašný vítr, do té chalupy fičelo, na postel mi sněžilo, netopilo se tam, hajzly byly ucpaný
A k jídlu tam byl jenom turistický salám a borovička. Já jsem myslela, že se zblázním. A to trvalo asi 3 nebo 4 dny. A potom to přešlo a šli jsme na nádherný výlet do Bělanských Tater, myslím, že se takhle do Bělanských Tater, kde to bylo tedy krásný, nádherný, ale ten zážitek v té chalupě, ty 3 nebo 4 dny byly naprosto otřesný. Takže když jsem se potom s těma kamarádama, který já jsem tam potkala poprvé, viděla o něco později, protože pak jsme s nima jezdili v létě a tak mi říkali, no ty jsi byla tak protivná, ty jsi byla tak nesnesitelná, no bodeď ne, mě bylo úplně strašně. To jsem fakt protrpěla. No, takovou jsem měla svadebnici. Když už jste svoji s manželem 48 let, nehodila jste ještě po něm botu někdy? 10krát denně se s ním rozvádím. Ve své fantazii. Čemu se smějete, Davide? Je to skvělý. To slyšet z vašich úst, to je prostě bomba. Mně to přijde úplně v pořádku prostě. Váš manžel dělá co? Můj manžel... Jestli ještě je v oboru teda. No, nevím, co ti myslíte, jestli je v oboru. Já jsem pochopil, že asi bude hudebník. Můj manžel vystudoval architekturu, takže je inženýr architekt. Potom vystudoval FAMU, režii hraného filmu a dokumentu, ale celý život se živí tím, že hraje na kytaru a zpívá. Můžeme ho někde slyšet i teď? Určitě. Má koncerty. Se musíme někde podívat, když tak dáme dolů do popisku. Tak, co děláte ve volném čase? Jestli nějaký máte. Volný čas bych řekla, že nemám. Takže... Jenom pracovní čas. Já hodně pracuju a když nepracuju, no tak tam mám volný čas, co povídám, samozřejmě. Já strašně ráda chodím, takže se věnuju takovým všelijakým pochodům a pak chodím na jógu, tak to je můj volný čas a pak taky se pořád vzdělávám. Nikdy se nepřestaneme vzdělávat, že? No, tak v mém oboru nikdy. Ale hlavně taky, teď to víte, Davide, jak je to těžké se mnou domluvit na volném čase, že jo? Jsem rád, že jsem se domluvil na tomto dni a že to vyšlo. To tak, když já zase něco slíbím, tak to většinou dodržím. To děkuji. Zeptám se, vy chodíte, nebo už jsme to spolu probírali, vy vlastně chodíte z práce domů pěšky? No, a do práce taky. Do toho kopce? Do toho krpálu? No. Jak dlouho to chodíte většinou? Hodinku, půl? Dolů jdu 30 minut a nahoru. Jak 30, když jsem unavená, tak 40. To je brděla. Vlastně z Davids nahoru na Strašnice, tak to je... Ne Strašnice, Střešovice. Pardon, Střešovice. Tak to je opravdu velký krpál. I na motorce, jo? To není žádný krpál, teď tam nic není. Musíte mít nachozeno spoustu mil. No to já mám. Ještě, že máte nějaký krokoměr. No jasně, samozřejmě. Už máte nějaký rekord denní třeba? Ano, já mám mnoho rekordů. Máte nějaký definice, nějaký číslo, třeba 20 000, 30 000 kroků za ten den? Já mám, jak se tomu říká, takovej limit, který se snažím uchodit denně, je 11 000 kroků, což není moc, teda, ale většinou ujdu víc. Jo. 11 000 kroků, to je asi 7 kilometrů, to fakt nic není. Tak, ale mám rekord, myslím si, že jsem udělala rekord, který je zaznamenaný teda na tom mobilu. Když jsem byla teďka na pochodu na Slovensku, tak jsme šli 35 kilometrů ten den. A to jsem si říkala, že jsem ráda, že jsem to došla. Tak to věřím. Já myslím, že mám občas problém udělat i 2000, takže... No, ale tak... Záleží, jak který den, ano. Tak... Mě totiž, víte, mě to baví, jednak mě baví se pohybovat, chodit, protože moje práce je strašně sedavá. A to já nemám moc ráda. A taky mě to baví proto, teda díky vám, že jste mě seznámil s možností mít sluchátka, dokonce bezdrátový, a já si prostě poslouchám různý věci. V životě teda neposlouchám hudbu, jo. Hudbu já nesnesu do sluchátek, ale poslouchám různý mluvený slova a kontroluju svět
Prostě. O technice se budeme bavit až skoro na konci, ale mám tam taky speciální otázky. Technice, nebojte. to se mnou klidně bavte, pač. To bude hrozně rychlý. Tak pamatujete si třeba na tu první cestu letadlem za rodinou? Vlastně, že jsem vzpomněl zmínit, že vaše rodina je teď v Nizozemí? No, jedna dcera žije v Holandsku. Holandsku. První cestu letadlem. Jako letadlem za rodinou, nebo vůbec? Pardon, celkově úplně první cestu. No to si pamatuju velmi dobře. To mě bylo asi 8 a mý sestře 4, nebo mě bylo 9 a jí 5. A náš táta nás vzal na takzvaný vyhlídkový let nad Prahou, protože nám chtěl ukázat Prahu jako město ze zhora, ale nevěděl, nebo ukázalo se, že moje sestra nejenom v letadle, ale teda i v autě zvrací. Takže my jsme vystoupali nahoru, moje sestra tam pozvracela všecko, co se dalo a museli jsme to vydržet, nevím, asi to je tak půl hodina, 3/4 hodina ten let, nebo jak dlouho. A ještě pak jsme museli vydržet tu cestu domů a tam teda nějak se s tím popasovat. Tak na to si velmi dobře pamatuju. Nevím, jestli je zrovna dobrá, nebo první zkušenost z vyhlídkové, kde se to furt naklání. Tak já jsem nezvracela, mě to nevadilo, ale moje sestra to nesnáší. No. Nějaký delší let potom, první? První další let, no, pak jsem jednou letěla, myslím, z Košic. A to jsem byla těhotná. A to jsem byla hodně těhotná. Nikomu to nevadilo. Dneska s tím dělají ciráty. Jako když máte někam letět, tak málem vás kontrolují, jestli nejste těhotnej. Já jsem měla břicho naprosto viditelný vůbec. Nikoho to nevzrušovalo. Prostě jsem si sedla a letěli jsme. A měla jste nějakou třeba pocity z toho vzletu nebo přistání? No to já miluju. Totiž ten vzlet je něco, co já strašně miluju. Já, když jsem potom letěla do Japonska, a to byl dlouhý let, tak jsem měla několik zastávek. Jsem letěla, bylo složitý, Bangkok, Hongkong, Tajvan, Nagasaki, Osaka, Tokio. Brďo. A to byly velký letadla. To už byly takový ty nějaký Boeingy nebo co. A to mě se šíleně líbí, jak to letadlo z toho klidového stavu zapne všechny ty motory a teď ta obrovská síla, jak jde dopředu, na to já jsem se vždycky hrozně těšila. Tak znám některý lidi, kteří by nejradši, aby to letělo už tak, jak to letí ve vzduchu, aby to vzlítávalo stejný pocit, že jo, ve vzduchu, i to přistání. Když jsem letěl třeba se svojí ženou konkrétně, tak vzlet a přistání bylo zábavné. Tak už jsem zvyklý, tak jak už taky letěl párkrát a už vím, co to je, takže vím přesně, na co mám být připravený. A když moje žena letěla poprvé, tak to bylo docela vtipný. No mě teda teďka k stáru bolej uši, když přistáváme, takže to je změna toho tlaku, strašně nepříjemný. No. Tak, když už jste teda pěknou řádku let vdaná, že jo, 48 let, to máte mít za chvilku výročí vlastně 50. Jak se tomu říká vlastně tý 50 let toho? Já nevím, jak se tomu říká. Jak zlatá svatba, ne? Ne, to je porcelánová, něco jakýho? Tak nejdřív je stříbrná někdy asi, když pak je zlatá, pak je diamantová, ale já to nevím, jak to je. Nevadí. A pamatujete si třeba ve školce na vaší první lásku ještě předtím? Školce? Nebo ještě dřív? Ve školce si nepamatuju. Nebo na základní škole třeba první lásku? No, na základní škole, jo, tam se milovala Vaška Pšeničku, to si dobře pamatuju. A když jsme se potom po letech sešli se základní školou, ale po hodně letech, jo, někdo to svolal prostě, tak já jsem tam přišla trošku opožděně a oni mi dali hádat, kdo je kdo. A některý jsem poznala hned, některý jsem poznala s jejich pomocí, jako s nápovědou. A pak tam seděl jeden takovej chlapík, takovej nemastnej, neslaný. A já jsem si říkala, ten s náma nikdy nechodil, to nemohl být vůbec můj spolužák. Tak to byl Vašek Pšenička. Chudák. Jo, tak u nás se teď dává dohromady vlastně základní škola. Taky nám už mi přišla pozvánka, jestli bych nemohl teď zrovna, jakože příští týden. Říkám, že mě to nevadí, ale přijde málo podle mě lidí, protože někteří lidi se odstěhovali do Austrálie a po celém světě vlastně.
A po kolika letech to je to setkání? My to máme teda chviličku. Já jsem odešel ze základní školy v roce 2012, takže 13, tak 14 let. To poznáte ještě asi, no. Ještě jo. Jako někteří už se změnili, jo. Neříkám, že úplně, ale některý tedy si už jako jdou do stáří. To je strašně zajímavý, tam běžte, protože některý uvidíte, jak jsou pořád stejný. Ano. A některý se strašně změní. My jsme měli ve třídě, to bylo už na té střední škole, 2 kluky, Jana a Víta Kejřovi. Byly to dvojčata. Byli malí, hubený, takový jako nic. Jo. A najednou, když jsem přišla tam na to setkání, tak tam seděli takový 2 obrovský jako chlapy. Jsem říkala, kdo tohle to je? Tak to byli oni. Tak oni vyrostli, ale vyrostli později. No. Tak nějaký příběh z vašeho života, který vás oslnil natolik, že na něj v životě nezapomenete? Bude jich asi víc, ale nějaký, který vás konkrétně, když třeba dám příklad, že byla jste někdy třeba na zmrzlině a budete vždycky vědět, že jo, tady jsem byla kdysi a to byla sranda, protože všem spadla ta zmrzlina. Takovou příhodu fakt nemám. Na co opravdu nikdy nezapomenu, jsou 2 porody. Na to fakt nikdy nezapomenu. No tak když se ptáte, tak jestli chcete slyšet pravdu, no tak říkám pravdu. Určitě, s tím souhlasím. To byly nezapomenutelné zážitky. To vás ještě převáželi vlastně tou starší sanitkou, že? To musela být jízda. Mně bylo úplně jedno, čím mě převážejí, víte. Já jsem byla... Tak na ten první porod jsem si došla a ten druhý prostě byl v takové situaci, kdy mě bylo všechno jedno. No to je jedno, prostě to už je pryč, ale na to nikdy nezapomenu. Ještě přemýšlím, počkejte, to je docela zajímavá otázka, na co nikdy nezapomenu. Ty pitomý hovory s těma STBákama, to taky nezapomenu. Na to mám tady taky speciální otázku, na to, jaký to bylo tehdy, ten režim celkově, váš život, jak se probíhal tou dobou, jak to vnímáte teď, že vlastně od té republiky, co byla předtím, to bylo ještě za pána císaře, se říkalo, a vlastně teďkon vlastně, když už je režim svoboda, když to řeknu blbě. To říkáte dobře, to neříkáte. Jaký to bylo, jestli to bylo vyloženě hodně omezený, nebo jestli to vnímáte, že jako lehký, že nesmí jste někde pomlouvat, samozřejmě stát, to je jasný, ale jinak to bylo úplně stejný jako teď. No, tak zaprvé si vás dovolím opravit. Za pana císaře já jsem ještě nežila. Já jsem to pochytil z toho seriálu Četníci. Ano, ale tak já bych řekla, že to se nedá vůbec srovnat, co my jsme žili a co žijete vy teďka. A ono je to, víte, je to hrozně těžký o tom mluvit, protože si myslím, že ty keci, který bych vám říkala, že stejně nebudou pro vás moc vypovídající, jo? Protože když chybí zážitek toho, co člověk žil, tak můžete o tom číst knihy, můžete si s nějakým pamětníkem, jako jsem já, o tom povídat, ale to je pořád málo. Ale já si uvědomuju, jak je ta doba jiná, která je teď. Třeba moje dcera Sára se mě tuhle zeptala. A mami, co to bylo NDR? A já jsem pochopila, že opravdu, teda ona se narodila ve 82., takže ještě kousek žila toho příšerného režimu socialistického, ale byla moc malá na to, aby to tak pochytila. A já jsem si uvědomila, jak něco, co pro mě byla naprostá samozřejmost života, to, co jsme žili, že totiž to vy nemůžete vůbec ani tušit, jaký to byl zlom, nebo jaký to byl fakt převrat. Opravdu to byla fakt revoluce. Revoluce v tom smyslu, že se to nedělo postupně, že to nebyl proces, ale že se to fakt stalo téměř ze dne na den. Ano. Tak přičemž, já nevím, já jsem nevěřila, že se toho dožiju. Mně to přišlo tak zabetonovaný, ten režim, tak mně to přišlo, že to je s prominutím v hajzlu, že to nemůže prostě nějak prorazit, nebo ne, že jsem nevěřila v tu změnu. Takže
pro nás to byla absolutní bomba, jak se dneska říká. Byla jste na tom náměstí, když vlastně došlo i k těm nepokojím mezi těmi policisty, jak to bylo vlastně myslíte na Národní třídě? Ano. No tak víte co, to byl jenom konec toho procesí, který šlo na Albertov, protože to byla oslava 17. listopadu, že jo, těch studentů, který popravili fašisti. A já jsem tam šla samozřejmě, já jsem chodila na všechny demonstrace, kde do nás stříkali vodou a takový, no. A jenomže to druhé dítě moje bylo malý, takže já jsem na tu Národní třídu nedošla a to starší dítě svoje jsem tam nechala svý sestře, protože to tam byla s manželem a se svýma 3 dětma. To my jsme chodili, to byl pro nás vlastně taková kulturní událost, že jdeme na demonstraci. Jo. A takže já jsem šla s tou menší, s tou Sárou, kterou znáte, domů a teprve pak jsem se dovídala, co se tam vlastně stalo, k čemu tam došlo. Tak nebyla jsem tam, ale celý ten pochod jsem šla na ten Albertov. To byly velké doby. Byly, no. Byla to vlastně, když to řeknu, třešnička na dortu a předtím ještě nějaký ty nepokoje, co jste říkala, že jste chodila na ty, byly ještě nějaký horší třeba? Ne, ono se to tak trošku stupňovalo, jo? Bylo pořád těch lidí víc a víc a i přece jenom ta atmosféra se trošičku nějak, jakoby, bylo to nějak ve vzduchu, že se něco uvolňuje. Přece tady byli ty enderáci, který se domáhali vstupu na tu západoněmeckou ambasádu, nechávali tady trabanty, utíkali na západ, tak to už jako se něco takového dělo, ale mně to tady pořád přišlo tak strašně zabetonovaný, že člověk asi tomu nemůže věřit, že by se to takhle mohlo najednou zvrátit. No ale stalo se to, tak to bylo super. Vlastně je ze seriálu Vyprávěj, tuším, tak tam je přesně vidět v jedné té scéně, jak tam jsou zaparkovaný ty trabanty a že z toho chtějí vzít ty díly. Ten seriál je skvělý, to můžu doporučit jenom všem. No, já jenom žasnu, jako některé vaše vyprávění bych mohl poslouchat celý dny, abyste mi říkala všechno, co se stalo předtím. Zeptám se ještě, když jste byla vlastně poprvé těhotná, tak, nebo tady už jste jela na ten porod, jste říkala, že jste došla na porod? No tak to jsem šla na kontrolu, tam mě řekli, ať tam zůstanu, že už je na čase. No, že paní doktorka bude mít čas, takže porodíme. Tak jsem tam zůstala. No. A volala jste hnedka třeba manželovi, ať přijede, onem přijeděli, už to bude. A jak jsem mu měla volat, když nebyly mobily? Tehdy vlastně byly ještě ty pevné linky a tam předpokládám, že na tom byla asi jenom jedna, ještě furt vytížená, protože no, tak díky bohu možná za dnešní moderní dobu. Jo. Já si myslím, že to je skvělý, jako všechny ty technické vynálezy, akorát to přišlo trošku později, a mě to hrozně obtěžuje se to učit, ale jako je skvělá věc. Když se to naučím, co potřebuju, tak pak to nemůžu si to vynachválit. Jo, takže dostaneme se zpět k vaší práci teda, dnešní psychoterapii, říkám to dobře? Ano, říkáte to dobře. Baví vás ještě pořád vaše práce? Strašně. A baví vás to víc než na začátku? Určitě. A měla jste někdy nějaký fuck up, že byste řekla, že už dost, ale stačí? No. Krásné, stručné a rychlé odpovědi. Ne, proč bych měla? Mě to baví. Říkala jste, že se ještě pořád vzděláváte navíc. Teď vlastně se rozšiřujete další obzory v té vaší psychoterapii. No tak to nemá konce samozřejmě, že jo. Takže já pořád něco čtu, nebo mám aspoň tu snahu číst, s kolegy o tom mluvíme. Prostě je to strašně osvěžující práce. Na co se specializujete? Já pracuji s individuálními klienty a pracuji s páry. Někdy taky s rodinami, ale to dost výjimečně. A můj obor je psychoanalytická psychoterapie. Zní hodně zapeklitě. Takže když budu z někde z rodiny, tak já vám tam doporučím jim to. Nechci. Já jsem tak plná, Davide, že už víc pracovat nemůžu. Já myslím, že by to ani nepomohlo. Nikoho mě neposílejte. Je mi to naprosto jasný. Koukal jsem podle vlastně internetu, jsem si zjistil, že vy jste i teď to nevím, jestli to řeknu správně, ale vy jste i nějaká předsedkyně nebo Už ne, naštěstí. Ne předsedkyně, koordinátorka České společnosti pro psychoanalytickou psychoterapii. To je ta společnost, kde já jsem vystudovala psychoterapii, kde jsem tedy výcvikovej
tréninkový terapeut a supervizor. Jo, a ten IPART a APART, ten je... IPART to je Institut pro psychoanalytickou párovou a rodinnou terapii. To jsem taky vystudovala, prošla jsem tím a teďka s kolegou vedeme výcvikový kurzy v tom IPART. A kolega je pan Titl? Ano. Taky skvělý člověk. Ten možná bude v dalším díle. Ještě uvidíme. Tak... A to by bylo fajn. On napsal teďka takovou dobrou knížku, možná by vám o ní něco řekl. To bychom mohli i rozebrat, to by nebylo vůbec špatné téma. Ta knížka se jmenuje Čemu a proč se smějeme z psychoanalytického hlediska, tak třeba by vám o tom něco pověděl víc. Tak měla jste tu praxi té psychoterapie někde, jak jsem se ptal předtím, vyloženě na klinice, nebo jste měla už vyloženě to svojí vlastní? Ne, já jsem... Kde jste začala vlastně? Je to udělám long story short. Já jsem s tím začínala ještě za bolševika. Jo. Byl takový strašně skvělý doktor, adiktolog, který pomáhal lidem, aby přestali chlastat, pan docent Skála Jaroslav, který zaštiťoval takovou, říká se tomu výcviková komunita, do který já jsem úplně náhodně přes svou přítelkyni Jitku Vodňanskou vplula, kam jsem 6 let chodila a kde já jsem dostala úplný základy toho, co to je psychoterapie a vlastně, co to znamená, jak se pracuje s tím, jo, k čemu to je a tak. A když jsem tohleto vychodila, tak jsem dostala nabídku od jiné kolegyně, jestli nechci pracovat manželský a předmanželský poradně na Mělníku. Já jsem říkala, že nemůžu, že nejsem psycholog a že se necítím k tomu jako kvalifikovaná, ale ona říkala, že náhodou v manželských poradnách tehdy stačilo, když člověk měl vysokoškolské vzdělání humanitního směru a to já jsem měla. Takže jsem studovala ty jazyky, že jo. Takže jsem tam začala pracovat, tam jsem pracovala asi 4 roky, jsem tam dojížděla. A ten 4. rok se stalo, že byl 1989, nebo 3,5 roku, takhle nějak. A věci se začaly měnit a já jsem prostě mohla začít pracovat v pražský manželský a předmanželský poradně. A tam, jak jsem pracovala, tak jsem poznala kolegy z Prahy, poznala jsem kolegy, kteří dělali psychoanalytické výcviky, prostě řeknu to hrozně stručně, strašně se mi líbilo, jak přemýšlejí o klientech, jak k nim přistupujou. Vstoupila jsem do psychoanalýzy, prostě prošla jsem dlouhým, trvalo mi to 11 let, výcvikovým takovým řízením v té České společnosti pro psychoanalytickou psychoterapii a mezi tím už jsem pracovala v té poradně a tím, jak jsem se vzdělávala, začala jsem zjišťovat, jak se dá pracovat dobře, tak, aby to člověka bavilo, aby ty lidi z toho měli užitek opravdu. A úplně jsem tomu propadla, takže přestože jsem tak stará, jak jsem, tak ještě pořád naplno pracuji. Já si myslím, že jste pořád v těch nejlepších letech. No, děkuji vám, Davide, ale nemusíte vymazat metku. Tak zkusil jsem to. Tak, my se známe, jak dlouho se vlastně známe? My? Já od roku 2019? To ne, 20 let. Ne, od roku 2020 jo, 2019. No to bychom se znali 24 let. Ne, od roku 2019, nebo od roku 2020. Jo, aha, takhle. Tak těch 5 let, asi tak, no. A když jsem k vám poprvé přišel, jako naučit vás něco s technikou. No, to mě ani nepřipomínejte to. Tak tomu říkám, ta správná zábava. Jak to? Počkejte, myslíte moje nebo vaše? Asi vaše, že jo? Zeptám se, předtím jsme začali, že jo, jak se vlastně vůbec celkově s počítačem pracuje. Teď už určitě jste s tou technikou daleko lépe na tom. No vůbec ne, já jsem pořád tam, kde jsem byla. Já jsem se naučila to, co potřebuju a to, co neumím, tak to ignoruju a zavolám si vás, nebo to nedělám prostě. Mě to hrozně obtěžuje. Ještě teda ohledně té technologie, jak vnímáte ten telefon vlastně, dřív se jasně dalo přes to vytočením čísilkama, že jo, jenom zavolat. Dneska už si tam najdete i cokoliv, pustíte si film, všechno. Teďko, když se řeknu blbě, z hlediska ostatních, vy máte telefon v ruce, jdete si, zapnete si jenom do sluchátek rádio a teď vidíte kolem sebe ty lidi. Jak vnímáte tu technologii,
z vaší doby, jestli to ovlivňovalo celkově ten vývoj těch lidí, že teď všichni čumí do telefonu a tehdy prostě lidi vzali klacek a šli si kreslit do hlíny a byli celkově spolu jakože víc spojení fyzicky než dneska přes ten telefon. Jestli je to problém, nebo... Víte co, já ze své práce vím jednu věc. Teda nevím, právě že neumím. Jednu věc neumím a to je generalizovat. Jo, když řeknete lidi, já si myslím, že každý s tou technologií nakládá jinak. Pro mě je to naprosto neocenitelná věc a já jsem strašně šťastná, že to existuje a že to, co potřebuju, že jste mě nějak naučil, že to tam umím vyťukat a vyklikat, jo. No, až přijdete, pak vám povím ještě historku s Vodafonem. A můžete klidně i říct teďka. No to je, já nevím, nejdřív jsem byla u toho O2, nebo jak se to jmenuje, pak mě přetahli, jak se to jmenovalo, T-Mobile, jo. To jsme týkon. A potom jsem někam volala, že já tam mám nějaký ty kabely od té televize, začal jsem to platit na Vodafone, nevím proč, to se tak udělali mezi sebou, tak mě volali, jestli nechci přijít k Vodafonu a vždycky mě ty lidi jako nalákají na něco, jo. A vždycky jako řeknou, to bude levnější a to budete mít dobrý a kolik tam platíte, to je strašný. Přísahám na holej pupek, že vždycky ze začátku platíte o něco méně a pak z neznámých důvodů furt platím stejně. Jo, furt platím nějakou sumu a já jsem si řekla, že mě to úplně jedno, prostě tak platím. Dokonce ve Vodafonu je taková strašně milá paní, jo, jmenuje se paní Denisa. Strašně milá. Řekla bych vám na ní číslo, nemám ho tady. Že když něco potřebuju, tak ona má svatou trpělivost se mnou, ale myslím si, že předevčírem, když jsem jí volala, takže už tu trpělivost taky moc neměla, protože zjistila, jaký jsem debil, protože jsem jí říkala, že já platím tu televizi na tom Vodafonu, ale nemám jí v mobilu a ona se mě pokoušela jí pomoct do toho mobilu dostat, jo. A ono mi to prostě nešlo a já jsem řekla, že nakonec zavolám svýho ajťáka, myslela jsem na vás. No ale víte, co se stalo? Já jsem potom večer nebo druhý den, jak jsem pila kafe, tak jsem tam nějak koukala do toho mobilu a já jsem zjistila, že už tam tu televizi mám, že stačí tam jenom na to ťuknout a otevře se mi televize. Takže já jsem jí chudinku buzerovala kvůli něčemu, protože jak jsem stará, tak jsem zapomněla, rozumíte? Jenomže já to platím, já jsem to ani jednou neotevřela, tu televizi. Já jsem zjistila, že to prostě nepotřebuju. Já si vždycky něco koupím, jo, nějakou službu a pak ji vůbec nepotřebuju. Ale když jsme tudle jeli na pochod, Rapštejn pod Střelou se to myslím jmenuje. No tak tam vůbec ten mobil nefungoval. Rozumíte? Takže vlastně k ničemu. Němý, no naprosto k ničemu, jo. Nemohli jsme si říkat, já jsem tamhle ještě 10 kilometrů. Vůbec, tak jsem si říkala, aha, no tak to je taky ta technologie na baterky. Takže... Dnešní technologie je opravdu občas vtipná, ale zároveň skvělá. Je, no, já s tím souhlasím, že je to skvělý. Já, když jsem psala svoji diplomku, tak jsem jí psala na stroji, samozřejmě. To bylo v roce 1974 nebo něco takového. Jo. No a teď, když uděláte chybu, teď to musíte tou bílou barvou, pak musíte čekat, až to uschne, pak to tedy tím přetisknete. No prostě hrůz, jo. Tady na tom počítači je to fakt máš paráda. Máš tlačítko vlastně, je to zpátky. Úplně bezvadný, to je skvělý. Tak záludná otázka zhruba na závěr. Ukradla jste někdy něco? No jasně, tak v tom Německu jsem kradla ty knihy. Jasně, a něco tady v Česku třeba? Asi jo. Já myslím, sušenku třeba. Tak sušenku bych asi nekradla, ale já si myslím, že jsem asi někdy něco ukradla. A stalo se vám třeba, že jste někdy byla v restauraci nebo na kafíčku a jak jste byla zbrklá třeba, nebo jste pospíchala, zapomněla jste zaplatit třeba? No, jestli se mi to stalo, tak jsem se vrátila a zaplatila jsem. Víte co, já mám to, čemu se říká svědomí. To mám narostlý, takže jako vědomně nějak, že bych... Ne, to je nevědomky právě, že byste odešla. Nevědomky se to stane, no. Pak ježišmarja, ještě zaplatit. No, tak to jdu ohlásit. Tak ještě tady mám otázečku jednu ohledně té technologie. Co vy a vaše nové auto? Jak jste na tom? Potřebujete manuál, nebo potřebujete spíš odbornou pomoc, nebo to zvládnete prostě sama? Koupila jste si autíčko a teď vlastně to se asi musela přivízt vy, nebo vám ho někdo přivezl?
Já jsem si ho musela přivízt. Naštěstí teda tam byl se mnou můj muž, takže on jel svým autem, já jsem jela za ním, ale to není ten problém. Ono je, já jsem si říkala, proč je tam takových zbytečností, jo, který, Davide, já jsem vás do toho auta posadila, ani vy jste to neudělal, aby to mluvilo, ale ono třeba zase jednou z ničeho nic to mluvit začne, rozumíte? Jednou to mluví česky, jednou to mluví anglicky. 2krát jsem v servisu říkala, ať mě to tak jako nastaví, aby to mluvilo česky. Vždycky se nějak vymluvili, oni to taky neumějí, podle mě. Ale to není to nejhorší. To nejhorší, co se mně stalo, jo, já nevím, jestli jsem vám to náhodou neříkala. Jela jsem pro dceru a její rodinu na letiště. Tak neříkala. Říkala? Ne. Neříkala. No, to je tak poučná historka. Tak jasně, že jo, nachystám to, pro dětičky tam nachystám něco. No, přijdu do auta, auto nereaguje. Nic. 0 nic. Tak zavolám manžela, sedne si zkouší. Nic. Tak volám dceru, jestli náhodou to tam nějak, nevím, co neudělala. Ne. Tak jsme volali, takový číslo nám dali, že když bude chyba s tím autem, že v žádném případě to nemáme opravovat sami, že máme volat ten servis. To auto mě vybral můj zeď, který tvrdí, že má ta Toyota nejlepší servis. V Holandsku možná, nevím jak tady, ale zatím teda se chovali skvěle. Pokaždý vždycky hned přijeli. A přijel pán a řekl, vy máte vybitou baterii. A já jsem říkala, jak to? Teď v pondělí jsem s tím autem jela, dneska je čtvrtek, nebo něco takového to bylo. A on mě vysvětlil, já jsem myslela, že se zblázním, on mě vysvětlil, že tyhle ty hybridy, že tam vzadu je něco, co nabíjí, něco, co je vpředu, že to nezáleží na tom, jaký je počasí a že prostě to je že to auto je motoricky úplně nejlepší auto na trhu, ale jediná vada těchto hybridů je v tom, že se takhle vybíjejí. A já jsem říkala, a prosím vás, když pojedu třeba autem, já nevím, do Itálie, nechám si ho tam někde, pojedu cestovat vlakem nebo budu chodit tam po horách, pak se vrátím k autu a zjistím, že nemůžu ho nastartovat. To se může stát třeba za 3 týdny, kdybych tam byla. Říkal, no to se vám klidně může stát. Jsem říkala, a já to auto nechci. Je to prostě, no. A tak jsem tam udělala takovou scénu, vy mě znáte, jakou umím udělat scénu. Prostě jak můžou prodávat auto, který nenastartujete za 3 týdny. On mi říkal, no ale to ty hybridy dělají takhle všechny. To, když si já jsem říkala, koupím si Škodovku. Říkal, no to, s tou se vám to bude dít taky. Tak pak já jsem opravdu si myslela, že si ze mě dělá srandu. Ne, pak se mi to stalo znovu. Ale poradil mi ten hodnej pán jednu věc, který já jsem se strašně vzpouzela. Pak manžel teda šel a udělal to. Koupil takovou krabičku, která se prodává někde v Lidlu nebo někde, která vám tu věc, která se vybije, vám ji nabije. Musíte tam něco zvednout, někam to přiložit, co já bych v životě nedělala. A prostě to nabije a jedete jako v pořádku. Jo? No, tak mně z toho vyplynuly 2 věci, že technika nebo technologie, nebo jak to říct, je to dobrá věc, ale má to limity, má to fakt velký limity, jako Rapštejn nad střelou nebo pod střelou, tam mobil mlčel celý 3 dny, jo. Dobrý, no, tak jo, limit. Hybrid, dobrý, tak třeba to ještě vymyslet nějak jinak, to je jedna věc. A druhá věc, jsem si řekla, že už autem nejezdím. A jedu dneska je neděle, že jo. Zítra jedu za kamarádkou do Jižních Čech, jedu vlakem, kašlu na to. Já na to nemám prostě nervy. Já jsem chtěla spolehlivý auto. Víte, takovej Trabant, jo. To bylo fáro, který vám opravil každý chlap. Otevřel jste to, on se do toho podíval, něco tam udělal a zas to jelo. A když tam spadne řemen nebo něco, tak to umí každý normální mužský opravit. Tak, dneska už do toho dávají tolik elektroniky, že musíte mít počítač celou dobu, že jo? No,
Já nevím, no ty Japonci taky jsou úplně na to ujetý, že jo. Tam se neodšroubujete v okýnku, tam musíte zmáčknout nějaký knoflík, nebo vám to vyhřeje volant v zimě, jo. A musíte si pamatovat, kde co máte zmáčknout. No, to já nemůžu. To je naprosto. Takže autíčko stojí a... No, takhle, on nám totiž řekl, on říkal, ten pán byl strašně hodnej. Ten, co přijel jako ten servisman. Oni vám neřekli, že tohle auto je auto, se kterým musíte jezdit každý den. Když s ním budete jezdit každý den do práce, nikdy se vám nevybije. No dobře, dobrý. Kdyby mi to řekli, já bych si ho nekoupila, jo. Ale když ho postavím někde na týden nebo 10 dnů a půjdu chodit třeba nějaký hiking, nějakou túru, pak k němu přijdu, tak se neodvezu domů. K čemu mi to auto je? Rozumíte? S tím souhlasím, no. Takže... Takový autíčko poslední záchranný, který nefunguje. A dojela jste teda vůbec nějak pro tu dceru nahoru? No jasně, protože... Nakopl to vlastně, přijel, nakopl. Ne, my jsme zavolali toho servismana, on hned přijel. Počkejte, jak to bylo? Ne, dojeli jsme, protože jsme jeli manželovým autem. Když my bydlíme hrozně blízko letiště, takže se to dalo stihnout. Vrátili jsme se, pak jsem volala toho servismana a jak jsem byla rozparáděná, tak jsem mu to všecko říkala, byla u toho i ta dcera, kvůli který jsem to auto kupovala, když přijede s dětma, aby měli bezpečný auto, jo. No, tak jsme to tam všecko řešili a asi hodinu jsme se na to téma bavili. No, tak asi takhle, no. Takže limity. Děkuji. Tak, já vám děkuji moc za dnešní rozhovor. Bylo to skvělé. Tak to je super. A děkuji a mějte se hezky. Děkuji, Davide, vám a i vám, Kristýno. A mějte se hezky. Taky, nashledanou. Nashledanou.